Kluci, svět automobilů se řítí do katastrofy nejenom kvůli elektromobilům, ale hlavně kvůli těm nesmyslným emisím CO2. Kdybyste věděli, co ty automobilky musí dělat za pitomosti, aby vyhověly. Když vám řeknu, když jsem se takhle opil podobným rumem s klukama ze Škodovky třeba, a když ti řeknou, že Pepo, my jsme teďkom dostali úkol, o kolik snížíme emise CO2, když nebudou na pneumatikách nápisy. Vy se smějete, ale to je jako to je peklo, protože ty restrikce za ty čísla CO2 jsou tak obrovský, že ta automobilka dneska nevyvíjí auto proto, aby bylo dobrý, ale vyvíjí ho proto, aby mělo odpovídající emisní jakoby tvář, to znamená, ani aby splnilo nějaký ten CO2 limit. A udělají proto všechno. Auta do budoucna nebudou mít střešní nosiče, nebudou mít tažní zařízení, prostě protože hmotnost zvyšuje spotřebu, tím pádem emise CO2. Takže všechno zbytečný z těch aut půjde do prdelky. A bude se to strašně dotýkat nás jako spotřebitelů. Ale to je jenom někde nějaký Brusel, debilní Evropská unie, která se rozhodla, že my tady spasíme svět na území, jak jsem říkal, velkým jako Kazachstán. Takže spasíme velký kulový, upřímně, nespasíme vůbec nic. Je to jenom politická hra nějakých ekologických sráčů a tak to je. A tyhle ti pitomci ženou do kopru jeden z nejdůležitějších biznisů, jakoby, který je v Evropě, a to je automobilový biznis. A ty automobilky se neumí bránit a neumí se bránit kvůli tomu, že tam sedí ten pan ředitel a ten pan marketingový ředitel a vývojový ředitel a ty mají hypotéky a leasingy a ty kluci nedají hlavu na špalek, na gilotinu a řeknou, ty vole, co to děláte? Tady je jediný řešení, že se objeví v Evropě nějaká země, která řekne, tohle to je nesmysl. Pojďme to zastavit. A ty automobilky se té země chytnou jako politického lídra a řeknou, ty vole, podívejte se, tady v Maďarsku nebo v Čechách nebo v Polsku říkají, že... A já si myslím, že taková země by mohla být Česká republika do budoucna. Že by Češi někde politicky mohli říct, co vy tam v té Evropě... My už jsme takový, jakoby... V té Evropě takový... Vysíláme ty sondy. Vysíláme, polipte nám prdel, upřímně. A kdyby tady někdo si vzal za politický heslo, a teď je mi úplně jedno, kdo to bude, a řekl, ty vole, co to děláte s těma automobilkama? Pojďme to vrátit do reality. Pojďme si říct, že ty vaše emise CO2 jsou úplný nesmysl. Pojďme tady, vy zabijíte vlastně to, co nás tady všechny živí. A Amerika se nám směje, Japonsko se nám směje. A tohle to je pro mě jeden z obrovsky strašných krizových scénářů, který se může stát, protože ty automobilky to neustojí. Já jsem hrozně rád, že to říkáš. A já jako miluji kontext a ten kontext je takovej, že 50 největších výletních lodí na světě, který vozí těch 1000 turistů, udělá stejný emise CO2 jako všech 250 miliardy aut v Evropské unii za 10 let. Já to vím, ale to ty Evropany nezajímá, jo? Protože oni se na těch loďařských společnostech nic nevezmou. Ale tady oni si na tom honí ty... Evropa z pohledu biznisu je v podstatě mrtvá. Tady neexistuje inovace v Evropě. Tady se jediný, co se v Evropě inovuje, jsou auta. Nic jiného. Evropa nemá technologické inovace, možná Spotify, to je jediná firma. To je prostě, v Evropě, Evropa je z pohledu biznisu absolutně mrtvá. Jediné, co tady máme, tak jsou ty automobilky. A někdo nám to chce vzít. Přesně tak. A všichni ty, a jak říkáš, jako Evropa, zkusím si dát Evropu, nebo rozměr Evropy do kontextu třeba z velikostí Afriky, nebo z velikostí Amazonie. Číny, nebo Amazonie. Nic, je to nic. To je drobeček, že jo. A to, jako já nechci, aby to vyznělo, že jsme nějaký antiekologové, my samozřejmě nechceme, aby se vypouštěly sračky do vzduchu, ale to je prostě, nebo aspoň předpokládám, ale jako... Je potřeba to dát do kontextu. Jak říkají někteří chytří kluci, výfuky elektrických aut jsou v komínech elektráren. Ano, přesně. To jsme včera jsme si to povídali. Včera jsme se o tom bavili s bráchou, protože já jsem říkal, jediný rozdíl elektrického auta versus nějakého spalovacího motoru je ten, že se to nespaluje na místě, kde to auto je, ale spaluje se to někde vedle. V Evropě minimálně, nebo prakticky po celém světě. To je to, že... Já takhle, kluci, zase
jako elektromobily nejsou debilní, je to jako určitě cesta, ale v okamžiku, kdy z toho je protekční spratek, který mu někdo říká, ty vole, musíme ty elektromobily, musíte. Já vždycky říkám, je to to stejné, jako kdybyste měli restauraci, steakhouse a dělali byste steaky, jo. A teď by za váma přišel ten úředník a řekl, tak kluci, vy máte steakhouse, ale od zítřka budete mít na jídelníčku 30% steaků, to je OK, ale k dalším 30 steakům budete dávat jenom zeleninový saláty a 30% jídel budou jenom saláty vegetariánský. A zaříďte si to, jak chcete. A to v podstatě je diktát té Evropské unie vůči těm automobilkám. A pokud to tak neudělají, tak budou restrikce, které už dneska jsou, zvedají ceny těch aut a je to prostě špatně. Takže pokud elektromobil, tak OK, ale ať se prosadí standardní komerční cestou, jako se kdysi prosadil spalovací motor vůči parnímu stroji. Hele, ty seš mi možná schopný jako vysvětlit, proč se nechytil vodík? Zatím. Takhle, hele, tady jsme se bavili o tokijským... Tak mi vodík dává větší smysl tak, než určitě. Elektrika. Bavili jsme se o tokijským autosalonu. 20 let zpátky na tokijském autosalonu jsem viděl naprosto dokonalý vodíkový hospodářství. Auto na vodík, palivový články, jak si vodík vyrábíš doma, prostě v nějakých stanicích ze zemního plynu, už nevím z čeho, ale myslím si... Vydecový plyn? Cože? Břidlicový plyn? Teď nevím, jo. Jediný, co vím, že automobilka, která je chytrá, a to je Toyota, která dělá hybridy a začala je dělat jako první, nedělá elektromobily. Pozor, nedělá ani plug-in hybridy. To znamená, nedělá ani auta, které v sobě mají baterku s nějakým nájezdem 50 kilometrů. Což je evropská... Ten Nissan Leaf? Ne. Takhle, plug-in hybrid je auto, který má normální motor, ale má baterku, s kterou ujedeš třeba 50 kiláků. A to nemá Leaf? Ne. Leaf je čistý elektromobil. Mají to třeba ty Land Rovery, že jo? No, má to spousta aut v Evropě, ale pozor, ale to jsou auta vymyšlené tabulkově. Kvůli tomu, aby splnili normu, nebo aby snížili ty CO2 emise, kvůli tomu, že když máš plug-in, tak vlastně test Euro 6 VLTP je 20 km ve městě, 20 km mimo město a v okamžiku, kdy oni teda řeknou, tady máme auto a jedou do města a jedou na baterky, tak ve městě mají nula, jedou někde na silnici, tam mají 6 a v průměru mají 3. Jestli mi rozumíš. Takže plug-in hybrid není o tom, že my bychom chtěli plug-in hybridy. Plug-in hybrid je politická cesta automobilek k tomu, aby splňovali emise CO2. Aby to auto jim se dostalo do nějakého limitu CO2, tak, aby nemuseli platit ty hrozný pokuty. A v těch zemích, jak jsi naznačil ty, který to řeší, ne možná nějakýma tabulkama nebo nějakýma příkazama, ale řeší to možná nějakým třeba, já nevím, researchem nebo prostě nějakýma studiema nebo něčím podobným, tak to neřeší těma plug-in hybridama. Prosím tě, mě vždycky fascinuje, když přijdu do Kalifornie, která je nejvíc ekologický stát v Americe. Na světě. Je na světě. Ano. Že tam do prdele jezdí ty Tesly, ale i ty velký pick-upy osmiválce. Ano. Nějak mi to nejde úplně do hlavy. Jo. Ten si, že tolik litrů jistou, že nic představit. Jak je to možný, že tady ten Dodge Ram, který ti udělal, jak to, že tam může jezdit? Nechápeš to, jo? A já nemám rád úplně Trumpa jako prezidenta, ale za jednu věc ho miluju a on před 2 lety v Americe je taková ekologická organizace, jmenuje se EPA, která měří spotřebu a která různě jako chce ty ekologii tak nějak jako jim stavit pomníky a on jim jako zatnul tipec a řekl, že Američan si musí do budoucna koupit auto, který chce a který si může dovolit finančně, a to je prostě pick-up, který má 6-válec nebo 8-válec, protože aby do nich rvali elektriku, to nejde. Jo? To prostě, kdyby to mělo být podle EPI, tak by budoucí pick-upy v Americe museli žrát 4,7 litru na 100 km a to kurva se 6-válcem ani benzínovým 8-válcem nejde. Takže jak to, že v Kalifornii, kterou všichni evropští ekologové mají za příklad, jezdí tyhle ty auta,
A jak to, že my v Evropě jsme se úplně pominuli a všichni se chceme elektrifikovat úplně do nesmyslu, ale k ničemu, jestli mi rozumíš. Dvě odpovědi. Za prvý spotřební daň. V Kalifornii stojí litr benzínu polovinu toho, co stojí tady v Evropě. To je jedna věc. Druhá věc, nečetli jste teď poslední zprávy v Kalifornii. Tam mají takový nedostatky ve výrobě elektřiny, že hrozí to, že budou blackouty. Nejenom, že hrozí blackouty, ale že budou řízený blackouty, aby resetovali si, jakoby, ty sítě. Protože prostě nedávají, nejsou schopní pokrýt nárok Kalifornie jako z pohledu elektřiny. Ty elektrárny, které tam mají. Já nevím, já nestudoval jsem si to do detailu, nikdo mě nehejtujte dole v komentářích, ale prostě jenom říkám, co jsem někde čet. A mě to přijde úplně jako fascinující. Já si myslím, že v Kalifornii, pokud přibude ještě jeden Prius nebo něco takového, tak už to nedají. Tak to celý skolabuje. No. A to nepřibude, protože to je ta přestala vyrábět Priusy plug-in hybridy, takže to už nejde do zásuvky. Ale Tesla nějaká, třeba Cybertruck by tam... Ne, ty jsi zmínil to Japonsko a tu Toyotu, která tohle jako v podstatě nedělá. Já ještě si vybavuju, když jsme kupovali SUVčko, tak jsme šli do Lexusu. A Lexus vlastně to taky nedělá, protože ten taky nemá připojovací elektrické, mají benzínový. A oni velmi chytře teďkom jsou na velký vlně, protože ten globální průměr toho CO2 je pro ně velmi příznivý, takže oni neplatí žádný pokuty, nemuseli zdražovat auta. A Toyota se teďkom stává jednou ze značek, které jdou strašně nahoru, protože mají dobrý auta, levný auta, úsporný auta, ale jenom na bázi těch hybridů, jestli mi rozumíš. Ne pluginů, ne elektromobilů. Jako já mám rád elektromobil v Praze, protože mám ELko a můžu parkovat na každý debilní modrý zóně. Jo? Počkej, promiň, ale to je jediný důvod, proč ho mám. Ty ses nás ptal, co máme za vozidla, co máš ty vlastně? Prosím tě, když můžeš za svůj život spát s 2000 holek, tak se neženíš. Jo? To je... Takže já mám jediný auto teďko, a to je ta expediční Toyota, která teďko už třeba 3 měsíce ani nenajela, ani kilometr nebo 4 měsíce. Ale máš to, co s tím jsi schopný dojet někam, kam chceš? No, to je auto, který já stavím takzvaně jako apokalypticky, takže to bude auto, který já vím, že až přijdou zombies, spadne meteorit, cokoliv, tak to přistanou auto... Přistanou to, mimozemštění. To bude ještě letos mimochodem. Takže... To mělo by, tak je země pořád kulatá, prosím, můžeš se podívat. Ano. Dej refresh, prosím tě. Dej refresh. Není tam někde v okolí něco, co by nám jako hrozilo? Oni to mažou. Oni lítající talíře mažou, to už jsme si všimli. Takže to je auto, který já chci, aby bylo takový to, který přežije úplně všechno. No. A elektriku teda máš, nebo ostatní auta máš třeba jako půjčený, nebo jak to funguje? Elektriku teďko jsem měl dvě na dlouhodobý test, ale jenom protože bydlím v Praze a nechce se mi platit tady magistrátům nějaký věci, takže ELkem zaparkuješ kdekoliv. A jako musím říct, že zase ten provoz toho elektrického auta ve městě je super, ale já se na to dívám jinak. Já to auto mám půjčený, já za něj neplatím. Ale kdybych byl ten spotřebitel, který si řekne, ty jo, tak jako bydlím v Praze a dám za jako Renault Zoe 700, ty vole, to je jako, víš co, to je paní Kolombová, dobrý, takže to je těžký, já jsem v tomhle, já to auto teďkom využívám upřímně a baví mě to, ta elektřina v té Praze je výborná, já to auto nabíjím jednou za týden a jsem v té statistice těch automobilek, že opravdu v tom městě nenajedeš víc jak 25-30 kilometrů denně a v okamžiku, kdy to auto má nájezd 400 kilometrů nebo 350 za jako na jedno nabití, tak já nabíjím v sobotu. Jestli mi rozumíš. Jo. Ale není tam ta moje prvotní investice 700 tisíc korun, což je investice každého, kdo si to auto řekne, že ho bude mít jako svoje osobní. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak klikněte na odebírat tam, kde jste ho zrovna poslouchali nebo kde jste se na něj koukali. Ať už to byl YouTube, televize Seznam anebo nějaká vaše podcastová apka. No a když už jsme u toho sledování, tak rovnou můžete jít na náš Facebook nebo Instagram. Jsme tam jako brocast.cz. A tam dáváme vždycky nejnovější informace, nový hosty, a taky to zákulisní info a tak dále, takže se určitě vyplatí následovat i tam. Moc díky a mějte se. Čau.